Máme možnost potkat někoho, kdo všechny ty události přežil, tak jsme překvapení opravdu životním plánem těchto lidí a radostí ze života, které pro nás můžou být velkou inspirací. A já jsem moc ráda, že mohu takového vzácného hosta i dnes na tomto místě přivítat, takže bych vám ráda představila paní doktorku Michálu Vidlákovou. Představenstva Terezínské iniciativy, která byla ochotná přijet a sdílet s námi dnes svůj životní příběh. A také vítám Radka Hejreta z Mezinárodního křesťanského velvyslanectví v Jeruzalému. Stalo v nedávné historii, co se přímo nás dotýká, protože holokaust se odehrál na našem území, na území Evropy. Civilizovaná Evropa 20. století byla schopná dopustit vyvraždění 6 milionů mužů, žen a dětí. Jenom proto, že mariborské zákony označily jako židy. Pátrali jste někdo z vás? Každopádně nakonec se mi podařilo složit maturitu, vystudovat vysokou školu, studovala jsem biologii a chemii a pracovala jsem potom v IKEMu, v Institutu klinické a experimentální medicíny, v laboratoři jako výzkumný pracovník, jako biochemik. Tak to byl ten můj zhruba životopis. Já se tedy vrátím podrobně.